Dnešní hra nás přenese zpátky do 80. let. Pokud po něčem takovém toužíte, tak se raději připoutejte, protože to bude intenzivní. Recenze mobilních her vám přináší Honor se svým nabušeným smartphonem Honor View 20. Hra The Video Kid je předělávkou hry Paperboy z roku 1980. Hlavní postavou je teenager, který samozřejmě vypadá jako Marty McFly, jenž má za úkol rozvážet VHS kazety. Jede na skateboardu a přitom potkává ohromné množství překážek, ale také referencí. Tato hra se totiž přímo topí v popkulturních odkazech a nebojí se vám známé postavy a scény doslova vrážet před nos. Ovládání je vcelku prosté. Táhnutím měníte trasu a snažíte se vyhýbat překážkám. Ať už půjde o jedoucí auta nebo utíkající reference. Další možností je skok, čímž některé překážky přeskočíte a zároveň u toho získáte nějaké ty body. Ty se hodí pro dobré umístění v tabulce nejlepších hráčů, když se vám podaří doběhnout na konec. Vedle bodů se zajímáte o peníze. Základní příjem máte z doručování kazet. Stačí klepnout na displej a postava vrhne kazetu. Trefte se do červené schránky a odměna je vaše. Zároveň však můžete interagovat se svým okolím a tím získat další body. Taková VHSka do obličeje třeba zažene otravy, schodí auto na opraváře nebo překvapí malíře. Musíte však neustále dávat pozor na cestu. Hra vám totiž nic nedaruje a vyžaduje opravdu přesné reflexy. Hra má své problémy, jednak je záplava referencí už trochu přehnaná, menu není dvakrát přehledné, ale nejvíc mě štvaly místy nepřesné kolize, takže jsem občas havaroval, i když věřím, že to nebyla má chyba. Hraní je jednoduché a určitě vás na chvíli zabaví, trať je však stále stejná, takže se jí sice můžete učit, ale opakovat ji stále dokola vás asi omrzí. Pokud milujete retro, určitě však titulu dejte šanci.